Still we can, through meditation, through practicing, impurities, take it out of the body, mind, thoughts, feelings, everything. Ale díky cvičení a díky meditacím se můžeme zbavit všech těch nečistot a zbavit se jich z naší mysli, z našich pocitů. Then you may become like that. A můžete se stát jako matka Marie. And give this light to others, the world. Můžete předávat světlo světu. So this is the day for us all. Čili toto je den pro nás, pro všechny. If we cannot do more, když nemůžeme udělat víc, then at least we shall create peace. Tak aspoň bychom měli vytvořit mír in the family, v rodině. And in the street, a na ulici, in the village, ve vesnici, in the cities, ve městě, and in the countries, a v zemi, and in whole world, a na celém světě. We pray for that. Za to se modlíme. And peace, we can't get anywhere. Mír nemůžeme nikde získat. Mahatma Gandhiji said. Mahatma Gandhiji řekl. Peace is in your hand, in your heart. Mír je ve vašem srdci. And that peace of your heart you can give further. A ten mír z toho srdce pak můžete šířit dál. So not only to have a nice cake. Nejenom abyste měli hezké cukroví. Nice sweets. But peace. Ale mír. And we see what is the peace or restlessness in the world. A vidíme, jak to vypadá s mírem ve světě, s neklidem ve světě. There are certain people even on the Christmas day they don't put their gun down. Jsou lidé, kteří nesloží zbraně ani na Štědrý den. So everywhere. Je to všude. So we pray that every religion, tak se modlíme, aby každé náboženství, they should be happy, aby všichni byli šťastní, but we shall create the peace with love. A abychom vytvářeli mír láskou. And this is my message to this Christmas. A to je moje poselství k těmto Vánocům. And wish you all the best. Přeju vám všechno nejlepší. I wish you a happy Christmas. Přeju vám šťastné Vánoce. And we pray for Holy Maria. Modlíme se za svatou Marii. And for Jesus. A za Ježíše. And God bless the whole world. Kéž Bůh žehná celému světu. Om Shanti, Shanti, Shanti.